Tak zdravím všechny. Samozřejmě dobrý začátek, dali jsme rychle dva góly, kde jsme jako byli velmi aktivní a proměnili jsme, konečně jsme tam dostali dobrý center, Paja vlastně dal břevno, Míša jako pokračoval s tím svou střelou, takže jsme viděl tam v tým vápnech daleko větší hlad, tak jsem byl za to hrozně rád, pak samozřejmě penalta, nicméně Teplice vyrovnali po standardce, kde udělali blok Míšovi hlava týmu a myslím, že to kopal pravák, byli jsme hodně zalezlí, tam jsme si to nepohlídali, jak Kuča to jako výborně trefil na 2-1. Pak klasicky se to znervoznělo, nebyli jsme úplně tak aktivní, jako nebyli jsme úplně agresivní tolik, co jsme chtěli být a samozřejmě hlava hrála strašně těžký zápas pro kluky, takže jsem to jako chápal, ale a jako klíčový moment jednoznačně druhý poločas, kde vlastně se vrátili zase k penáltě. Já jsem mu neviděl, takže hodnotit to nechci, ale tam vlastně Florin byl ten klíčový moment, kde to chytl a za minutu jsme dali vlastně Kamilem Vackem góla na 3-1 a tam si myslím, že jsme definitivně zlomili Teplice. A za co jsem rád, posledních 10 minut, že prostě si myslím, že i za stavu 3-1, kde jsme vedli, tak jsme prostě hráli aktivně a dohráli jsme to velmi dobře, si myslím, jakože prostě jsme nezalezli a zůstali jsme aktivní a už toho potom Teplice moc neměli, a naopak my jsme pořád hrozili a škoda, že Píky nebo si Křižně dali ještě góla, ale zaplať pámu za to s pokorou 3-1. Jak jsem říkal, jsme zase zpátky jakoby ve hře, nebo byli jsme a teď jsme zase trošičku blíž a půjdeme zápas od zápasu a bude to boje, že v konce víme to. Nesmírně důležitý. Pro nás je to jeden z klíčových hráčů, úplně jasně, protože já, když jsem sem přišel, tak jsem si taky říkal, že prostě jsme hráli v Teplicích a chtěli jsme tam rychlost a tak jsme ho vyndali ze sestavy a prostě viděl jsem, že prostě bez něho hrát nemůžeme, i když samozřejmě hodně názorů je takový, že už tam nemá co dělat, ale pro nás je prostě pořád jako hrozně důležitý hráč a dneska to znova prokázal a věděli jsme, že nemáme vlastně ani Hufina, nemáme ani vlastně Krobíka, který dostal 4 žluté karty. Tak jsme věděli, že dneska prostě bude muset jako odpracovat daleko větší část utkání než normálně jako 65, ale jako v klobouk dolů ještě měl poslední sprint do Křeče a kde ještě zabral tým s Kluzem takže skvělý výkon od něho, skvělý, ale myslím si, že se hodně zlepšila i Míša Hlavatý, který dneska podal výkon, který jako od něho očekáváme každý zápas a všichni kluci to odpracovali, samozřejmě nervy obrovský, ale říkám, jsem hrozně strašně šťastný za kluky, že to zvládli, proč si to zaslouží. No, bylo to spíš typologie hráče, byl to vlastně, on je silný k zády, k bráně, viděli jsme, že tam jako na ty rozběhy jsme to mohli řešit Limou nebo Pikim třeba jako do střídání, ale viděli jsme, že to bude hodně o soubojích a my jsme věděli, že to je target vlastně útočník, který umí podržet balón. A tam jsme potřebovali prostě ten balon udržet a jak Pája už nemohl, tak jsme věděli, že tam to bylo v plánu jako už od začátku, že tam půjde místo Páj. Určitě, já jsem věděl, že Jany prostě měl těžký období, že už byl ve 4 klubech a už si říkalo z hodně hlasů, že s Janoškem spadneme, že prostě on si hraje svůj fotbal, ale Jany pochopil, že musí prostě nehrát úplně pokaždé s míčem, ale prostě drží nějakou herní disciplínu a prostě je v tým, už jsem to několikrát říkal, v daleko vyšším prostoru a se nachází mezi prostorech, tam on je skvělý, on to jako výborně pracuje s tím mezi prostorem a je to chytrý hráč a vlastně díky tomu se dostávají do střel, protože tam vlastně je vždycky, když dřív odskakoval k hlavičkám, tak to měl prostě do brány 70 metrů, dneska tam je prostě na 10-20 metrech pořád a já jsem hrozně rád, že se mu to vrací, že prostě že jde správnou cestou, dal 7 gólů za co jsme tady, takže to je jako podle mě jako fantastický čísla. Myslím, že ještě není konec, a snad ještě dále, když si se nemýlím, tak on už měl i na Bohemce měl střelu, myslím, že tady dal dokonce s Baníkem tyčku, takže se tam dostává, je tam a těch gólů mohl mít víc, ale jo, jsme za něho strašně rádi, že mu to tak jde. On je skvělý kluk jako do kabiny, takže máme z toho radost. No a Martin Skejbal říká celou dobu, že prostě, že on chytne, až to bude nejvíc potřeba a dneska se to potvrdilo a přijela mu celá rodina, Florinovi dostal se do nároďáku, takže viděl jsem celý týden, že je fantasticky koncentrovaný a chce pomoct, on je tady fakt opravdu rád, šťastný, tak jsem rád, že prostě, jako určitě to byl klíčový moment, kdyby to bylo 2-2, já nevím, co by se s náma stalo, asi už by to bylo složitý, protože bychom hodně znervoznili a prostě byl tam a ten zápas nám prostě, dá se říct, udělal. No vůbec si na to nespomínám, možná to bylo asi poprvé.
vždycky se všecko je vždycky poprvé, jak si říká, ale jako neskutečný, protože jsem věděl, jak jde na VAR, jsem věděl, že penalta, vždycky to tak je, když si volá už tak z 99,9% už je penalta, tak já jsem říkal, co se tam zase našlo, jako nechápu prostě a čtvrtá penalta proti nám je toho rozuš, jo, to jsou penalty, které podle mě nejsou vyložení, by nikoho nikdo sestřelil a jsou to jako penalty, které prostě jsou, ale jako nevím, no, jako dneska ve Vápně takových kontaktů je miliarda a nevím, kdo byl na VARu, ale prostě si to zase našel a podle mě zbytečně jednou začne, ale spravedlnost existovala. Florida chytil a hned jsme na to dali góla a říkám, tam jsme to zlomili. Ale ty emoce právě neuvěřitelné, jako je to prostě hrozně těžký. Člověk si říká milém fotbal a on nás pomalu zabíjí, že jo. takže tak to je, no. No závěr jsme si pohlídali díky tomu, že jsme zůstali aktivní. Jednoznačně jsme prostě pořád presovali a ten kole taky udržel 2-3 balony na faul, že jsme se sklidnili, že jsme to rozkouskovali a naopak jsme ještě hrozili, takže to bylo super, že i Piky, i vlastně i Sikrič se tam dostávali do zakončení a myslím, že i Jany, ale já bych chtěl ještě říct i jednu věc, že Denis darmo vzal, když to není jeho pozice, tak se každou minutou lepšil a jsou rád, že to prostě, že tady s náma je a odehrál velmi dobrý zápas.